Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tohle video, moje jméno je Handysy, já vás vítám u třetího dílu naší Let's Play série na hru Crash Bandicoot Insane Trilogy, konkrétně první díl. A jak jsem sliboval v posledním, tak dneska si zahrajeme za Crashovu sestru Coco. Začneme tady rovnou, prostě levelem, kde jsme minule skončili. Minule jsme skončili s tím prasačím levelem a teďka jdeme do Native Forests, Fortress, neumím číst, sakra. Nativní, přírodní, ne, radši nebudu nic překládat, nebo bych se tady akorát ponížil. No každopádně, podobný level už jsme jednou jeli. A to sakramensky podobný. Fakt, že jo, úplně skoro totožný start mají ty levely. Ježíš! To mě schválně zajímá, jestli se můžu zabít z vejšky. Když teďka vyskočím, no jasně. Ne, špatně jsem to načasoval. Takže se nezabiju z vešky, což je super vědět, že prostě tady není žádný fall damage, ale máme tady hnusnou kytku, hnusný želvy, který nikdo nemá rád, nikdo je nechce a nikdo je nemá rád, jo? Se nám trošku blíž mikrofon, abyste slyšeli, jaký sračky melu. A ne, Aku umřel. Díky mojí hlouposti samozřejmě, jak jinak. Proč by jinak umíral, viď? Tak máme tady checkpoint. Oh yeah, boy. Tak to bylo těsný. No holds barred. To nevím, co znamená. Ale dobře. Beru na vědomí. Tak, tady to je úplně primitivní. Tam tady máme strašně moc jablek. Ne, no ale už. To se může stát jenom mě, takováhle pakárna. Vole, já prostě lezu nahoru. A totálně, ale totálně sletím dolů. Do prdele, jako bych to neříkal teďka. Sakra. Co to je? Proč když už to narovnám, tak se to musí dát do zase vzpřímení polohy. Co to je za fyziku dřeva, sakra? Ježíš, ne, to si zkus a zabiju tě. Kurde fix. Lidi, neříkejte mi, že celý díl skejsneme prostě na těchto z těch stupidních hračičkách tady, vole. No, tak to si zkus. Tak, op. Šup. Tak, super, yes. Ještě, že tady je ten checkpoint, jinak bych byl prostě úplně totálně marný, jak nic. Tak jo, kytička, kterou nikdo nemá rád, oh yeah. Sakra. Dneska mi to vůbec nejde, lidi. Dneska mi to totálně nejde. To mám dneska dobrou náladu teďka, že jo. Kámo. Hop. Yes, super. Vopičák debilní. Ne, počkat. Či co? To nějak nechám. To mi ani neříkej, že tady na tomhle tom primitivním úseku pohořím prostě. To mi neříkejte ani ze srandy, nebo já nevím z čeho. Ale prostě, co to jako je? Proč mi to nejde? Kámo, tak teď jsem totálně marný, ale díky bohu za život, jo. Yes. No, děkuju bohu. Špíno. Checkpoint. O, děkuju. Mnohokrát. Tak jo, hop, sahej se. Tak, hop. Kámo, tady, já jsem si na tom strašně vyplýtval všechny životy možný. Svině. Tohle je strašný bastard, ten týpek. Ne. Dobrý. Tak, super. Hezky to musíme načasovat. O, kurva. Yes, dobrý, neumřel jsem, super. Super vědět, že jsem nechcípnul v opice debilní, umři. Tak jo, teďka za... Ne, zase nás čeká tohle, ale jo, máme tady bonusový level, oh yeah, boy, let's go, jdeme zachránit. Teďka to bude divný, teďka budu jakožto sestra Crashe zachraňovat tu jeho přítelkyni. No dobře, no jako, asi, kurva. Teď jsem fakt jako se nasral, kámo, já jsem teďka mrtě nasraný, protože já to chci pěkně rád, jo. A taky můj komentář stojí za hovno.
zapří bobík. A jo, tak, jablíčko taky beru, hele. Do prdele, proč nedržím to X-ko? Ono tam jakoby úplně stojí, že jo, vůbec nejsem v nesnázích, vůbec nepotřebuji pomoc. Jsem tady kvůli tomu, že prostě se mě tady líbí, jen tak tady chilluju, nemám to vůbec žádnou spojitost s tím, že mě unesl nějaký žlutý úchyl, ne, vůbec ne. A přitom je v prdeli, stejně tak jako já, protože já tady pochcípám, jasný? Ale dobrý je, že mi to nebere životy tady z tohle, protože jestli by mi to bralo životy z tohle normálního overworldu, tak já musím instantně mrtvej do prdele. Ale tam mě ucho, jak si ho poškrábu a jdeme dál. OK, no. Tohle co musíme dát lidi, jako my jsme na tomhle levelu. My jsme na tomhle levelu zasekli už 6 minut? Proč, pane bože? Yes, děkuju. No, on jí unesl, to mě vůbec nezajímá, já jsem se přežil jenom kvůli beninkám a jablíčkům a životům. Koho by zajímala nějaká skurvená vačice. Tak jo. Hop, sahej se do prdele. Tak šup. Šup. Oh yeah. Tak hop. Yes, výborný. Tak teďka kam? Jo, tady máme nějaký jablka, tak ty asi úplně nebudu řešit. Protože bych mohl takhle hezky slítnout, že jo? Doprčis, no tak. Já jsem tak krásně našlápnu to na to, abych to dal. Nevadí, no. Jdeme zpátky nahoru. Tak. Hop! Svině! Kámo, tak tady je nejvíc jablek. A přesně proto spadnu, že jo? Protože jsem debil. Já to chci zkusit ochcat. Jo! Jde to. Nice, nemusím jít až úplně někam do prdele dolů. Tak tady musím jít. Yes! Teďka spadnu určitě do... Ne, nespadnu, dobrý. Teď jsem se mrtě zamyslel. Protože jsem si myslel, že prostě sletím dolů a já když... Ne! Do říčky. No nevadí, jako nebu... Tak to je svině. Tak to je svině největšího kalibru, ovšem toto. Proč? Lidi, proč? Svině, hezky tady na tobě poskáču. Oh yeah, hezky pěkně takhle, nice. Co se tenhle feťák? Ne! Kámo, no tak, máme 7 životů. To musíme dát už. Tak, pojď. Hezky pěkně, jablíčka z tohohle spadaj. Já radši nebudu skákat na ten plamen, protože já bych mohl velice snadno pohořet. Což logicky nechci. Já chci logicky žít. Tak, super, skokánek, oh yeah, oh yeah. Ty feť, co je? Co jsem teďka udělal špatně? Skočil jsem na želvu. Jo, počkat. Ono tady hraje i roli jak... Ježiši Maria, ono tady hraje roli i... Jo, takhle no. To je pěkně na hovno. To se mě vůbec nelíbí. Debile, skurvenej! Svině. Tak. Máme 5 životů, 4 životy, do prdele. Já nechci pokoušet štěstí a nechci vědět, co se stane, když ji budeme mít 0, jasný? Já chci v klidu a v pokoře dohrát tuhle tu úžasnou hru a nechci se tady stresovat nad tím, že prostě pochcípáme tady všichni. Jasný? Nic takového nechci. No tak, lidi. Aspoň, že mi to teďka dá život nový. No, děkuju bohu. Kámo. 4 životy. S tím prostě já se svým štěstím a skillem, který nemám, nepřežiju, chápete? Tak jo, hop sahej sa, oh yeah. No, výborně. Debilní! Do prčic! Kamu, já jsem fakt nasraný teďka. Teď se fakt jako, teď mě jde fakt o život, ale tady, doslova. Tady teďka jde fakt o život, takže jako, nemám důvod. Prostě být šťastný z toho, že tady... Furt pohořuju, že jo?
To nevadí, teď jsme měli toho týpka. Každopádně ty týpci se tady chodí s těma štítama, mě strašně připomíná je Huga. Je to hra z mýho dětství, mám tady na PS1 Hugo 2. Jestli tu hru znáte, tak mě určitě napište do komentářů, protože tuhle hru musíte znát lidi, to je taková strašná nostalgie ta hra. Tak jo, teď jsme hrozně blízko určitě už. Jestli tady teďka pohořím, tak se tak naseru. Yes. Děkuju. Stejně ale bych chtěl nejradši mít zpátky ty svoje životy. Lidi, já vám říkám, že já tady prostě dneska chcípnu, protože mám dva životy. Jeden. Mám poslední život. Když se tady chcípnu, tak... už nevím, hele. Tak tady to musíme prostě nějak načasovat, já vůbec nevím jak, ale asi nějak takhle. OK, teď jsme určitě hrozně blízko cíle. Jo, já to vidím úplně, že jsme strašně blízko cíle. Já to už úplně vidím. Je, děkuju za živůtek. Jo, jsme přímo před cílem. Že jo? Ne, dobře, tak nejsme. Už jsem si naivně myslel, že je tohle trápení za mnou a ono hovno. Kámo, tady strašně dlouhou dobu nebyl checkpoint. Ne! Děláš si srandu? To si děláte prdel, ale už. Že prostě takhle daleko budu muset jít až. To snad ani ne. To mi neříkejte ani ze srandy, kámo. No ale to mě... Ne, prosím, ne. Já mám poslední šance lidi. A pak máme dead, pak jsme prostě mrtví. Prosím, ne, prosím. Aku, vypadni, teda uka. Tak rozhodně, že chceme znovu dát ten level, ale já nemám životy, chápete to, já nemám životy. Ale teďka pojedeme celý vo znova ten level, ne. Prosím, ne. Neříkejte mi, že pojedeme úplně celý ten level od znova. Tohle je strašně... Do prdele. Tohle je strašně dlouhý level. Já to nechci hrát znova. No dobře no, tak jsme dneska zaseklí na jednom levelu. Tak jo, doufám, že nám to nebude nějak vadit, že jsme si dneska zahráli jenom jeden level. Pokud jo, tak máte smůlu, protože já s ním nic nenadělám, protože já jsem prostě cripple a vůbec tuhle hru neumím. Takže prostě dneska skončíme jenom na jednom levelu. Ani nevím, kolik máte životů, 4. No to je teda výhra, hele. Se 4 životama, když jsem to tam nedal ani z 20. To teda, už úplně vidím, jak prostě pohořím nad tím. Stíhám to? Jasně, že nestíhám. Jak jinak, klasicky úplně. To je už takový stereotyp, že já tyhle z ty kladky prostě nestíhnu. Nestíhnu, cože? Prošlo mi tak debilně. Dobrý, checkpoint. Oh, děkuju bohu. Nevím, proč furt děkuju bohu, když nejsem věřící, ale dobře. Jako já si nestěžuju, protože zatím jsem ani jednou nechcípl, pokud se nepletu. A pokud se pletu, tak mám strašně mizernou paměť, hele, ale strašně. To je ten feťák. Kurňa, já úplně na něj zapomněl, že jo. Čeho až je schopný ten hajzl. Ale on fakt vypadá v určitý míře fakt vypadá jak ten Hugo. Já si prostě nemůžu pomoct, on teď jsme přišli o aku, výborný. Já si prostě nemůžu pomoct, ale v určitý míře fakt vypadá jako ten Hugo. Jako legendární feťák Hugo. Vidíte? Tak bang, hezky umře. Do prdele skurvený vačnatec. Na srsty vačnatče blbej. S 3 životama to nedáme ani za nic prostě. Tenhle level na 100% nedáme. Prostě my už jsme strašně daleko, jakoby, když se to tak vezme. Vlastně už jsme na konci prvního světa, a teď si zase vezměte na druhou stranu. Že nás čeká ještě jeden celý další svět. Tak, jestli půjdeme semka. Uje, boj, jestli to tady vybouchlo. Velice pěkně. Tak, hopsa, hejsa, opice nám neuteče, v žádném případě. Tak teďka jsme v téhle části, kde tady máme... Tady bychom si mohli nahnat docela dost životu. Tady bychom si popravdě mohli nahnat fakticky dost životu. No ne, zas tolik, jo.
Nenechte se ošálit, jo, tady máte jeden. A ještě z toho možná vytřískáme další. Jo, tady jeden. Takže dva životy minimálně, yes. Díky bohu, kámo, aspoň dva životy, berte to pozitivně, aspoň dva životy. Tak, já si tady vezmu tuhle tu věc. Už mě bolí palec z toho skákání posraního. A to asi nevadí nějak. Tak, bang. Ježíši Maria. Seru na nějaký jablka. Teďka fakt seru na jablka. Tady si vezmu aku. A jdeme dál prostě. Doprčis. Oh fuck. Tak nekecej, já jsem protočil v obě dvě... Kámo, já jsem... Říkejte mi mistr točení. Protože já jsem protočil dvě svině na jednou. Zase, no ale teďka jsem spadl už dolů, takže... To nemám vůbec... Já fakt jedu dvě na jednou, nekecej. Kámo, já jsem jinak dobrý. Přestaň mě srát, nebo tě budu srát. Co ty melu za hovna. Mě už fakt prostě bolí palec z toho. Bolí mě palec. Bolí mě mozek z toho, vole, už jak melu sračky. Tak, máme aku dobrý. Tak, hopsa hejsa, čago, belo, amigo, pojebaný. Ej, no tak. Kurde fix, no tak teďka to nedám určitě už. Jo, dám, super. Hop. Tak, a teďka jdeme na to. Tak, natáčíme už 17 minut jeden level. A nebo se mi to zdá a už jsme jeli jeden předtím. Já si myslím, že fakt jedeme 17 minut jenom jeden level, ty vole. Tak to jsme na tom hodně špatně. To jsme na tom fakt hodně špatně a vůbec si nejsem jistý jako, jak bude pokračovat tato série, jestli budou ty další levely ve stejném duchu, tak to je hodně špatný. Tak to jsem ho dobře obel z toho svíňáka. Tak ho. OK, dobře. Teďka se cítím, že bych to mohl dát už. No a teďka mě zmizel aku, takže jsem v prdeli, protože jsem přišel o dva životy. Nebo o dva. O jednu potenciální smrt, to bylo tak so close. Tam už byl ten checkpoint, ale no tak. Lidi. To jsme ještě mohli dát. I když tady nafarmíme jablka, bude to. Svině černá. Yes. Díky, děkuju moc krát. Dobrý, super. Já furt musím to otlačit, jak když kadím, že jo. Nevím proč, ale prostě musím. A tady to mám jako jak načasovat. Jo, takhle. Dobře, no. Beru na vědomí. Tady si radši počkáme. A tady radši, já nechci riskovat teďka. Takže teď nám jde o krk. Já děkuju. Dobrý, máme jeden checkpoint. Což jako, do prd... Vůbec nic to neznamená, že máme jeden checkpoint, protože máme už jenom 3 životy. No, vlastně 4 by se dalo říct, ale... Máme už jenom 3 životy! Skurvená opice, co tady dělá kotrmelce, vole. Svině černá, chlupatá. Není černá, je hnědá, jo, pro perfekcionisty, ale... Já vám říkám, že ta hra má prostě debilní ovládání, já jsem to říkal už v minulém díle. Prostě fyzika téhle hry je nepochopitelná. Ale tak aspoň jsou dobrý výváři v tom, že to udělali autentický. Je to stejně debilně ovládaný jako v prvních originálních dílech, že jo. Tak a teďka bychom mohli, prosím pěkně, dostat už nějaký checkpoint, že jo. Protože teď jsme hodně daleko. Já furt musím dělat ty pazvuky, jinak prostě si myslím, že to nedám. Jo. Tak, hop. To je svině. Nekecej. Takhle daleko jsme nikdy předtím nebyli. Prosím o konec levelu. Prosím jako nějaká malá holčička o bonbon. Prosím. Yes. Kámo, tak to jsou jiný borci. Oni určitě věděli, že tady budem umírat jak hovado. I meant to do that. Nevím, co to znamená, I meant to do that, jakoby. Vím, co to znamená v překladu, jo, ale... Nechápu, jako to má souvislost s touhle hrou. Tak, dobrý. Moment, musíme na to skočit. Nějaký správný moment, a teď jsem to posrál.
Kurde, fix. No a teď jsem to totálně zestral, že jo. Nevadí, vyskáčeme si na to jedno po druhém hezky. Teď mě zašli škraba záda, nevím proč, kámo. To je trochu divný. Tak jedeme znova. Už mi nějak pomenuju tohle video. Nejtěžší level, nebo buď ho pojmenuju, že hrajeme za Crashovu sestru, anebo nejtěžší level. Protože v oboje je pravda. Do prdele. Jako byl to nejtěžší level v podstatě. Byl to nejtěžší level, co jsme doposavať hráli. To je na tuty jasný. Děkuju. Děkuju. Do prdele, ale no tak, jestli teďka budu muset, yes, nebudu muset vůbec nikam skákat. Hleda, že bych teďka spadnul jako cripple a byl bych hezky pěkně v prdeli. Oh yeah, nezajímají mě krabice. V tomhle levelu mě absolutně nezajímají krabice, já jsem spokojený s tím, že jsme to dohráli. Hezky se chráníš tím noťasem, brácho. Každopádně já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte se nechat like, komentář, odběr, sdílet video. Byl to horor, kámo, byl to totální horor. Úplný peklo, tenhle level byl fakt strašný. Takže já doufám, že se vám video líbilo. V dalším díle snad budeme mít lepší skill, lepší štěstí. A v další díle budeme už rovnou na nový ostrov, OK, dobře. S tím nemám vůbec žádný problém, dáme si Crashe. A my se uvidíme u dalšího dílu. Zatím se mějte krásně, nasázejte na tomhle videu co nejvíc lajků, komentářů, dejte odběr, sdílejte video, řekněte o něm kamarádům. Uvidíme se zítra a zatím čahoj.